Vydejte se s námi a se Zdeňkem Juráskem na velké prázdninové dobrodružství nejslavnější silnicí Ameriky. Vydejte se s námi na kole po Route 66. Sledujte pravidelné zpravodajství z příprav na cestu a také přímo z Ameriky v televizi TVS. Rozhodla jsem se pro kariéru indiánského politika. Mou startovací plochou bude indiánský parlament v hlavním městě Navahu, Window Rock. Novida. I v indiánské divočině, nedozírných prériích a nekonečných dálavách narazíte na Čechy. My jsme měli svatbu v červnu, akorát jsme neměli čas, takže jakoby po ty svatbě na ty líbánky, tak jsme koupili si letenku až později a vlastně potom jsme si to zařídili až teďka na září a bylo to i pro nás přijatelnější. Takový vítr jsem snad na kole ještě nezažil, když jsem se opravdu musel držet a mě to nesfouklo naštěstí. 15 mil do konce, takže sice těch 15 mil trvalo dvakrát nebo třikrát díl, ale jel jsem bez problémů, ale ten vítr tady dokáže udělat normální díl. Well, I'm standing on the corner of Winslow, Arizona, such a fine sight to see. Pánovi vůbec nezávidím, představ si, on tady pracuje roky rokovci v tom obchodě a pořád má puštěné furt dokola Eagles. Don't let the sound of your own wheels drive you crazy. So I listen to the Eagles 7 days a week, about 14 hours a day, every day. My favorite song is From the Heart, but I really like Take It Easy also. A tady, to je. Ale co? Here it is, slavný billboard, který už tady stojí asi, já nevím, kolik, 50, 60, 70 let. A bývala to reklama na obchod, který je tady stále. 95 mil a celkově 1775, co je slušné. Tak. Hodně štěstí na cestě přejí tyto firmy. Bennett Šumice, specialista na alkohol testry a testy na drogy. Výhradní dovozce alkohol testrů pro osobní i profesionální využití. Kalibrace, profesionální servis, záruční i pozáruční opravy. Podlahové studio Jegla Babice. Design, kvalita, originalita, odolnost a snadná údržba. Poradíme, zaměříme, připravíme, položíme. Preciznost a kvalita, nejsme žádná jelita. Partnerem vzrušujících zážitků na Route 66 je společnost NET, výhradní importér stavebních strojů Hitachi do České republiky. Odvezeme vás, kam si vzpomenete. Do přírody, do města, na letiště, na hory, k moři, do práce, do školy, na kola, na svatbu. Milan Danaček. Odvezeme prostě všechny, kam si vzpomenete. 608 772 436. Nejen po americké Route 66 se můžete prohánět na elektrokolech a elektroskútrech firmy Elektrokola Bzenec. Navštivte naše prodejny ve Bzenci a Kyjově. www.elkola.eu.